když děti vraždí děti. I tak by se dnešní případ dal pojmenovat. Vrátíme se k případu z 19. století a řeč bude o 14-letém vrahovi jménem Jesse Pomeroy. Tento díl obsahuje grafické části a obsah nemusí být vhodný pro slabší povahy či mladší posluchače. Případ také obsahuje vraždu a týrání dětí. Proto prosím zvažte, jestli dnešní epizodu opravdu budete poslouchat. Jesse Harding Pomeroy se narodil 29. listopadu 1859, některé zdroje ale uvádí rok 1860. Narodil se v Chelsea ve státě Massachusetts a jeho rodiče byli švadlena Ruth Pomeroy a Charles Pomeroy, který pracoval v místních docích. Jesse měl ještě bratra jménem Charlie. Jejich otec byl velký alkoholik a tyran a svůj vztek si vybíjal právě na chlapcích. Často je brával na dvorek, kde se oba chlapci museli svléknout do naha a pak je otec mlátil rákoskou tak, až jim tekla krev. Údajně si otec vybíjal zlost hlavně právě na Jessím. Jesse měl několik velmi nápadných fyzických abnormalit. Jmenovitě to byl rozštěp patra a jedno oko měl úplně bílé. Něco podobného šedému zákalu. Byl poměrně závislý na matce a byl v jejím náručí pokaždé, když měl volné ruce. Ruth Jessie ho milovala a bylo to její oblíbené dítě a tak ho často ujišťovala a říkala mu, jak je hezký, aby se necítil špatně, když ho děti šikanovaly kvůli jeho vzhledu. Hodně času trávil sám, ale později zjistil, že mu dělá potěšení způsobovat stejnou bolest, která se mu dostávala. A proto hledal zvířata na ulici, aby jim dělal přesně to, co děsí mu jeho otec. Jeho matka mu nedovolila mít žádné zvíře doma, jelikož měla podezření, že její milovaný syn dělá něco kočkám a psům v sousedství. Všeobecně toho ale o jeho dětství před jedenáctým rokem života moc nevíme a proto se přesuneme právě do tohoto období Jesseho života. V jedenácti letech Jesse začal projevovat velmi děsivé a násilnické chování. Mezi lety 1871 a 1872 napadl sedm chlapců. O něco mladší děti začal vodit do lesa, kde je donutil se svléknout do naha. Poté je svázal a mučil. Nejdříve docházelo ke zmlácení, ale později si byl Jesse jistější a tak začal děti řezat a do jednoho chlapce opakovaně píchal špendlíky. Právě jednoho z těchto chlapců našel Jesse na Vánoce. 25. prosince 1871 Jesse našel čtyřletého Billyho Payne, jak si sám hraje na ulici nedaleko domu Jesseho. Jesse Billy mu nabídl odměnu, pokud s ní půjde do Powderhorn Hill. Bez zeptání se rodičů Billy souhlasil a odešel společně s Jessem do malé chaty na malém kopci. Jesse strčil Billyho dovnitř chaty, kde imitoval svého otce. Byli ho napůl svlékl a svázal mu ruce a nohy, aby se nemohl bránit. Poté ho pověsil z hůru nohama pomocí provazu a zmlátil malého chlapce rákoskou, kterou byl byt sám Jesse. Byli ho ještě ten den zachránili dva muži, kteří se vydali na lov. Slyšeli naříkání, které vycházelo z chatrče na vrcholu kopce. Když se přiblížili, byli si jisti, že zvuky vydává zvíře uvězněné uvnitř. Uvnitř ale našeli malého, vyděšeného chlapce, který vysel hlavou dolů za nohy. Byli byl podchlazený, celý modrý a pro mu pořezal kotníky a zápěstí. Muži se ho snažili zvednout ze země, ale chlapec se začal trást a křičet. Na zádech měl škrábance a taky modřiny. Muže nakonec z vládry ho odnes na policejní stanici. Billy byl ale v šoku a nebyl schopen poskytnout žádné detaily ani popis pachatele. Stejný scénář se opakoval o dva měsíce později, a to v únoru 1872. Jesse si v té době vyhlídnul sedmiletého Tracyho Haydna. Přistoupil k němu a když se s ním seznamoval, podal mu ruku. Jesse se později chlapce zeptal, jestli by chtěl vidět vojáky. Tracy si myslel, že si udělal nového kamaráda a že mu věřil. Navíc měl vojáky hodně rád a nikdy neviděl žádného naživo. A tak s Jessem šel do chatrče v Powder Horn Hill. Jesse tentokrát zašel s týráním ještě dál. Tracy ho zmlátil podobným způsobem, jak to bylo v případě Billyho, ale navíc své nové oběti vyrazil dva zuby, zlomil nos a způsobil otok na obou očích. Navíc Jesse Tracy mu vyhrožoval, pokud něco řekne policii. Podobný scénář byl u dalších pěti dětí. S každou obětí přišla ale větší a větší brutalita. V červenci 1872 se Jesse přestěhoval se svou matkou a bratrem z Chelsea do South Boston. Stěhoval se bez otce a není známo, kde se otec nacházel, nebo jestli zemřel. Mezitím už policie hledala staršího chlapce, který děti takto týral. Za přivedení a zatčení tohoto tyrana, který byl sám dítě, byla odměna 500 dolarů. Co? Když tuto částku převedeme na dnešní dolary, je to 9984 amerických dolarů. V přepočtu je to 217 626 korun českých a 8296 eur. 21. září 1872 dochází k prvnímu zatčení Jesseho. Následně byl poslán do nápravného zařízení Westboro a to až do jeho plnoletosti. Jeho matka prosila o svobodu svého syna a tvrdila, že Jesse byl donucen k výpovědi o týrání ostatních dětí pozdě v noci, když byl pod neuvěřitelným stresem. Poté, co zjistili, že domácnost jeho matky je vhodná a pečující, dospěli Jesseho dozorci k závěru, že Jesse byl napraven. Jeho matka také si slíbila, že bude svého syna bedlivě sledovat tím, že ho nechá pracovat v obchodě s šaty. Po necelém roce a půl byl Jesse Pomeroy propuštěn. To ale ještě nikdo nevěděl, co Jesse plánuje. 18. března 1874, tedy půl roku po propuštění Jesseho, asistoval své matce při otevření obchodu. A právě v tento den si vyhlídl svou první oběť vraždy, desetiletou Katie Curran. Do obchodu přišla, aby se zeptala, jestli nemají sešity, které zrovna potřebovala do školy. Zaměstnanec obchodu nabídl Katie pomoc s výběrem, do toho se ale vložil Jesse a trval na tom, že Katie pomůže sám. Poslal tedy zaměstnance obchodu do řeznictví pro něco jiného a Katie řekl, že mu ve sklepě nějaké sešity zbyly. Když Katie kolem sebe ve sklepě viděla jen prach a tmu a Jesse nikde nebyl, začala být nervózní a řekla nahlas, že musí jít do školy, Jessie ale stál za ní a v momentě ji zacpal ústa rukou a podřízl jí krk. Když Katie vykrvácela, Jessie se ujistil, že je Katie opravdu mrtvá a poté její tělo odnesl do místnosti za toaletou. Než se Jessie zbavil těla, vyhrnul Katie sukni a opakovaně ji bodal do břicha a genitálií. Jessie odhodil nůž na podlahu a zatlačil Katie no tělo až k zadní části skříně, poté tělo pokryl kameny a popelem. Když bylo její tělo dostatečně skryté, Jesse vyčistil krvavou podlahu a vrátil se zpět do obchodu. 22. dubna 1874 Jesse vraždil znovu. Tentokrát si vyhlídnul čtyřletého Horace Milena, když šel do místní pekárny. Jesse se k němu přiblížil, seznámil se s ním a koupil mu cupcake. Poté se spolu vydali na pláž, kde došlo k vraždě. Jesse svou druhou oběť podřízl, stejně jako u první vraždy, a v tomto případě došlo téměř k dekapitaci. Šestkrát oběť bodl do hrudi a po smrti došlo k částečné kastraci. Pět hodin po vraždě Horace bylo jeho tělo nalezeno na pláži dvěma chlapci. Po převozu těla a identifikaci oběti byl Jesse Pomeroy předveden na policii a byl hlavním podezřelým v případu vraždy Horace Milena. Při výslechu ale Jesse policii řekl, že na to odpoled nemá ryby a ukázal škrábance na tváři, které údajně byly odholení. Policie zabavila Jesseho nůž a vzala ho ke koronerovi na porovnání bodných ran. Jesse mezi tím skončil ve vazbě. Později byl Jesse předveden do pohřebního ústavu, kde mu bylo ukázáno tělo jeho poslední oběti. Jesse se při tom pohledu zhroutil a omlouval se a prosil, aby to nikdo neřekl jeho matce. Před soudem ale Jesse popřel vinu, byl obžalován z vraždy prvního stupně a jeho matka Ruth přišla mezi tím o práci. Majitel domu, kde měli obchod, se rozhodl zrekonstruovat sklep, kde se našlo i tělo Katie Curran. Tělo bylo již v značném stupni rozkladu a nebylo tedy možné zjistit, jak Katie zemřela. Bratr a matka Jesseho byli pozváni k výslechu, aby vysvětlili, zda o těle ve sklepě věděli. Oba neměli tušení o tom, co se stalo, O dva dny později si Jesse ke všemu přiznal a vše detailně popsal, zejména proto, že chtěl svou rodinu ušetřit mediální pozornosti. Soud rozhodl, že pro Jesseho nápravné nařízení nemělo žádný efekt. Jesse popsal, že trpěl silnými a ostrými bolestmi hlavy, které postupovaly zprava doleva a zase zpátky. A údajně tyto bolesti měly Jessemu umožňovat vraždit a způsobovat bolest ostatním. Po obdržení dopisu od matky Jesse opět tvrdil, že je nevinný a neudělal nic špatného. Lékaři uznali, že Jesse nemá žádné emoce a už vůbec ne vůči jeho obětem. Doktor John Tyler řekl, že Jesse moc dobře poznal, co je zlé a co ne a je nebezpečí pro společnost a není u něj šance nápravy. 8. prosince 1874 začal soudní proces. Lidé se dožadovali trestu smrti pro 14-letého Jesseho. Byl ale odsouzen pouze pro vraždu Horace Milena a během procesu vypadal znuděný. Doktor Tyler soudu řekl, že Jesse je bez pochyby šílený a k vraždě neměl dostatečný motiv. Navíc byl velmi lhostejný k tomu, co udělal. I Jesseho matka se ho snažila prohlásit za šíleného a vyjmenovala několik zdravotních problémů, například mozkovou horečku během Jesseho prvních narozenin a připomněla i duševní problémy, včetně fantazí, které dominovaly realitě. Navíc měl Jesse údajně trpět i epilepsí. Porota projednávala rozsudek pět hodin a nakonec zhledala Jesseho vinným z úkladné vraždy prvního stupně. Smrt oběšení byla pro tento zločin povinným trestem, ale porota požádala o milost pro Jesseho mladý věk. Stát Massachusetts nikdy předtím nepopravil 14-leté dítě. Dokonce i lidé, kteří byli znechuceni Jessem Pomeroyem, byli přesvědčeni o tom, že Jesse si místo popravy má odpěkat do životní vězení. Konečné rozhodnutí bylo na guvernérovi Williamovi Gastonovi, který měl jmenovaný výbor, který měl přijít s odpovědí. Výbor nemohl dospět k žádnému rozhodnutí a tak se guvernér zeptal veřejnosti, co by se s tímto chlapcem mělo stát. Nový guvernér Alexander Rice později dospěl k rozhodnutí pro Jesseho a konečným verdiktem byl život vyvězení na samotce. Jesse, který nyní pobýval vězení v Charlestown, směl mít jednoho návštěvníka měsíčně, jeho matku. Jesse se několikrát pokusil o útěk a jednou se dokonce dostal ze své cely, ale ve skutečnosti se nikdy nedostal z vězení. Strávil na samotce 41 let a dokonce ve své cele napsal autobiografii. V roce 1917 bylo Jesse mu povoleno vstoupit do zbytku vězenské společnosti. Zjevně ho velmi potěšila veškerá pozornost, kterou dostával od ostatních odsouzených. Jesse byl z největší pravděpodobností rád, že má konečně nějakou společnost. V roce 1929 byl Jesse přesunut z věznice Charlestown na vězeňskou farmu Bridgewater, kde se mu dostalo lepší lékařské péče. Jel v prvním autě, které kdy viděl, ale vůbec nevykazoval žádné známky úžasu. 29. září 1932 Jesse dokonal svůj trest ve věku 73 let poté, co si odseděl 58 let ve vězení.